Čau lidi, zdraví vás Pred a vítám vás u dalšího dílu z naší Let's Play série ze hry Counter-Strike Global Offensive. Dneska jsem tady se Stalinem, Shinguru a Tošekem. Čau. Ne, Ačko, klasika. Na PKČ jsme. A Tošek, nepozdravím. What's up? Ach jo. Vážne? Musel som. Nazdar ľudia. Môžem ťa knifnúť? Áno. Tak poď, kde si? Neblbnite. Nevšim ťa. Môžete, jo. Ja to chcem vyhrať, ja chcem rank up. Ja chcem rank up. Ja idem road to Silver One. Ja idem road to go. Ideme rush. Ja idem road to global. Chce zbraň? Jo. Ne, to nechci. Nemám svojich gulkov. Aha! Hore na... On je hore. Nemám zbraň! On je hore. Vy ste si ho nevšimli? Nie. Ne. Ja chci svojho gulka. Posledný short. To je short, co zase to je? Jo, vidím. Čo to je? 24 som dal, ja som dal 24. Mám málo. A ja sa netrafím. Pekne to Just cripple. Aspoň. No. Guardian. Čo na to si prvý? Áno, výjimka. No, ja som dostal ísť na tú hlavu. By som říkal úplne nevšia, idem zase Ačko. Vítaj. Dobre, 5,90 rush. Spray and pray, bitches. To je dosť smutné, keď my sme tým a ten typek nevie, o čom sa rozprávame. Nemá tušenia. Vôbec neviem. Vieš ako, ani nevie, kam ideme a tak one. Vieš ako. To bude nás len sledovať. Jeho problém, mal som na Campix. On sa hodil smoke, takže bežte první. Ja už mám bombu. Bežte, flashujem. On to rašnul! Kámo, on to rašnul! Je v mainu. Je v mainu, jeden je v mainu, on to rašnul. Je v mainu. To víš. No, dole. Je ta bomba, tu. Mám bombu. Samozřejmě, že jsem dostal jedničku já. Hezky zaši. To už dáte nějak. Keby niečo pepečko nejde. Pekne. Who got the most elimination? Neviem. Nejaká lama. Tak jo. Ty jméno se nějak blbě přečíst, počkejte. Po tebe. Lama? Počkej, hej, to proti se čte lama? Nebo lamič? Nebo tak nějak? Lamikun. Hej, ten od nás má nejaké divné meno, že, No, to je nějak že lama, lama. tebe. Ostane, nebys to přečetl ty. Flashne. Je tam, kryt. No, bez záležitosti. To mi dá jedničku prostě. To je ocel. Jaký rieši problémy, čo robíš? Choďte. Tu čakáte, už som ich flashoval asi pred Píšu, hodinou. ne? 75 nám ide. Ale nevieš mu dať tých venta. Ja som bol flashnutý. No a, tak to máš zabiť. Ja som mu dával na slepo tých 70. A mal som MP7 iba. Jeden je vo vente. Už ani. Hej, nestříp mě. Sorry. On je furt stříl vlastně. Dobre, Bčko. Zaplen tu. To je stanice, že taková vžírka. Stalker, bacha. Wallhacker. Kde? No, ten Stalker. On sa aj hraje, keby ťa nevidel a potom zrazu ťa úplne kúkne sa na teba. Poď. Najlepšie ako požiadať wallhack je podľa mňa hovoriť ostatným, že kde je kto. Nie, najlepšie ako požiadať wallhack na to, aby neprišli. Aha, Stalker. Vagban na účte už má a má súkromný profil. Hej, čo to je? Hej, podívejte se z okna, vole. Boostnite ma. Red boost. Akého okna do prdele? Je, počkej, jste vlastně z Slovenska. Ja Bus. pozerám sa z okna, nie. Já myslel, že jste z Česka. Áno, všetci sme z Česka. Smokli, Aj na mňa to nevybustuje. Zmizne. Bacha, to je flash. Pojď tady. ideme na... Jeden na šorte. Pojď. Jeden hore, alebo pri bagri. No a teďka rush, jdeme. Nahoře jsou dva. To víš, Počkaj, hlavne, kým že sa som stočí. smokol. Lager jeden. Stalker. Just hack. To? Stalker. To čo je? On to kepnul nahoře. A to sa tam dá dostať? Hej. Keď ťa busnú. Ne, tak tam počujeme Stalker. Delda, Steam profil. Alvin si teraz všetkých pozera, že koho reportne. Už má raid z minulej hry.
Aha, ani skiny nemá chudák. Také Do tebe. Jo, okej. Talker turn is off or you will have instant ban. Dobre, ale ja flashnem a vy to rašnite, ale... Dobre, ja to flash, ty to flashneš, to rašneš, ja iba dojdem plantnúť. Dobre, choďte. Tajcu, dvaja. Na plotu jeden. Je na plotu určite. 48. More, tak ma nedes. Hej, plantujte. Ja kryju CT. Od CT sa nestrojte, to mám ja. Vec. Pš. Kryjte to. Hore. Tam ste. Dúval, 4 už sú na sejte, kamo. 4 sú na sejte, všichni sú na sejte. Poslední na sejte, na plantu. Co děláš? Ty si blbý. Co jsi Bež dělal? na ňo s nožom. Dobre, berem. Toši, co jsi dělal, ale mi řekni. Bež na ňo s nožom, ty idiot. On sa smeje na vlastnej Co demencii. dělal, ty vole? To jsme úplně mohli vyhrát. My to vyhrali, ale... Ten kluk je debil. Pravda bola On má na povedaná. sebe defilsky, ty, že? Nechápu. Toši, ty máš výcvičný hroznou. Kokos. Ty bože, čo ale si strašne. si dal? Co jsi vzal, kámo? Čo ti dal? Niečo veľmi dobré. Čo ti Počkej, dal? stoj to šiaky, stoj, zastaň, vážne, stoj, teraz. Chlapči, on má úplne z reničky, ten jeho charakter obrovské. Prísa Bohu. Teraz nehulí on, ale jeho charakter. Mid, one mid. Hej, Ale- jeden na midu. Ticho, Ale jeden na midu. máš prekrásne modré oči. Aj ty. Ty vole, já říkám, že jeden na midu, to co děláte? Camping. Ach, já jsem strašně prostě, no. Hej, One mid. Když bude jeden na midu, ten tě hej, vyběh. hlavne toto mám. Ještě nevyběh, dobrý. No Pojď, to dáte easy. Kde? Na midu. Oši. To už jsi zabil ty. Ach jo. Po tebe. Tam je, hore, nebo. Tady si každý jde svoje, vole. Na Tom hevnu frasa ten vedel, Ticho. Belda, ide dole. Tam. Do Hlavne, piči, že tam- neumieraj! Yellow plant. Neumíraj, kámo, neumíraj, to by bylo špatný. Niečo skúsim, nechať tam. Napravo. Je zase nahoře. Jeden běžte tam a jeden běžte tam. Naľavo bude, Pointe. naľavo. Jo, hezky. Vem AKčko, no. A dropni ho, jestli nechceš. Podívejte se, kdo má moje AKčko, Elibot. Ja. Tak Ja. Tak kdo má? Tu na mňaulin. To je to šiakého. Danke. To však jo. Hej, kde je moje, já chci své. Nějaká nálka. Ja ho mám. Nevím, Ačko. Nie, ja mám to však, jo. Dobře, na... Vymeníme sa. Ty máš Však vážne, ty inak ty máš, veľa Toši, ty rozdávaš máš vážne zbraň. nálepku Domborian Pro. To však nějak rozdává, no. Čum dává, ty. Pojďte rush, nebo jsem to bombu aspoň. Ne, nechci. Tak, dík. Určitě já to ještě jednou flashnu, jak pro. A jdeme. Neskoro flashuješ. A je Ty houby. čo si dal? Vieš čo som dal? Ja Ach, som bol jo. na mide. Vidím, jak vyjde zo smoku. Začne po ňom strieľať, netrafím ani jednu gulku. Skočím dole. A zrazu bum hlava. A trafíš všetko, čo? Ale ja som skočil dole a... Čo, ne, já to zase minu prostě tu lampu blbou. Kde sú? Čo vám dává? Na CTčku sú. Tam hodím molotov. Ne, nemyskáda prostě ani, tyve. To je... Má snaha u mě. No, aspoň Tak to vyhráme, to kolo to udržíme plant. Posledný je tam vzadu. nediskusuje? Ne. Tak já to ještě zabiju, Už to rychle. Tu je Buchne. posledný. Ale poslední na midu, Buchne. jo? Na midu je poslední. Kde? Na midu. Na mide. No, to říkám, že je mid. Byl na midu, ne? Hej. Ne, bol na testone. No, tak to je mid, no. Tam doběh, prosím. Dobre, takže to CT či T-spawn je teraz mid. Říkám, že tam doběh mezi. Chce někdo digla? Ty si kúpil digla. Ne, Bčko. Už ne. Je, tu, nebo mám.
Máš už známy. tam Ten si mu dělá srandu, kámo. Možno s tím něco trafím. Pustíme. Vypo. Dva jsou na Bčku, jeden má Vypo. Jeden nahevnul Vypo a dole na sajtě je... Jeden na... 2B, na one midě. AVP Heaven and one is AK site. Or Na M4. midě. Potošeky, dočkej, rušem to je z modrých. Green, stay with your team. Dobré. Jaulin ideš. Na midě je Vypo. Zjistil. Poznal. Tam na šorte, či čo to? Došli, jaký ty slepý? Zase je hore ten stalker. Ty? Ten neví, čo dal, to je... škoda. Dve hapka. To dá, klač. Klač or kick. Dobrou si schytel. Zod knife. Ne, dostaje hlavu cez stenu. Ideme vsádzky robiť? Ja stavím na Fnatic. Idem mu dať. Vsadím na M4. Beldu. Hľadám na one. Na P90. Ja dám Jumora, ten AWP. Psycho ho zabije, psycho. Psycho mu dá. Ho slyšeli? Čo mu dáva? Vyhral som vsádzku. Ale psycho mal, že Všetci mi asi... dajte svoje skiny. Všetci mi pasujte. Oni sme sa Ináč stavili sme sa úplne o nič. Ja môžu dropnúť zase nejspíš. To mi je jedno, prehral si Koľko to. máš, a ja môžem... Green drop. dropnúť. Thanks. To však je náboj a ty máš náboj. A ja som mal taký náboj. Jaulin, máš 8000 a kúpiš si... Hej, poďte, Ento. máte smoky? Ja mám. Jo. Hej, poďte na boost. Danke. Čo s tými smokami? Je tam Vypo. AVP match. One mid. AVP match. Tam běž. Do piči! Už si strany, já tě to flashnu, a běž 3, 2, 1, teď. Běž tam tu šutu. Je tam. Radšej ne. Asi tam je. Ja som tomu AWPčka dal hlavu. Já taky, jsem mu taky ubral něco. Tomu máme. Došel. 41. Psycho tam je. Psycho je v tom Z-ku. Je hore na Ačku. Ten Ticho, stalker ticho, blbý. ticho. Stalker, víš. Modré dvere ide zozadu. Činguru, ide zozadu. A na Bčku jako není nikdo. Figuru, nebo co? ideš ty teraz... Hej, počkej, tak já plantuju na Bčko. Já to plantnu... Ty vole. Já si tady ace musím dát. Hej, kde je oranžovej? A tam je. Ticho, Oni sa 73. ticho. 73? Kde? Obidvaja sú na Ačku. Vidíme sa na očku, on to... Nesnáším Ja vás. si vypnem hru. Nesnáším vás. Taká pôjdu z venty možno. To je fakt bezva. Ja hovorím. Hoď si tam, vole. Čuráku, sraný. Paret, A do čoho strieľaš? defuzuje. Ne, já jsem mohl dát ace. Hovno defuzuje. Hovno diffuzoval, Ja som počul tam musel byť fake defuse. Ty si počul? Ty nepočuješ, keď Já vedľa na to teba pridím, prejde. kámo, já jsem prostě zabil. To je stalker? Držte hubu příště, vole, To je stalker? Áno. Jo, je to stalker, no. Chlapec je po ňom. Nahlásiť, kázi hru, aimbot, wallhack, vyhektová komunikácia. Nie. A to byla vaše vina, že jste drželi hubu, po já něm. úplně sundal v pohodě. Pustite ma niekde, dobre? Ježiš, to Alebo už si nie. kúpil. Nie, Ale ja idem dobrý. svoje. Ja idem svoje. Si kúpil Vipa. Nepláč. Vyhrávame. ace. Až si tu aj nedáš. Do piči. Tak pojď, ne? No, tu kásni. Choď, som za Pojď tebou. ještě jedna, vole. Bude hore. Jo, zase nahoře, vole. Není nahoře, nebo já nevím. Já plantu. Je hore, ale na tam. A tady ještě první dostřílel jsme nebo něco takového. Zetko. CZko. Prosím? Na mide tam, kde všetci väčšinou campie, ten zasratý sniper jeden. Robil som si domácu úlohu z Nemčiny a budem sa Dobre, to všetky. Nezájem. Asi tak, nezájem. Dobre, to, hej.
A posledný je short. Nebol v tomto? V maine? Jo, je tam na midu, je tam na midu. Je auto, jak je auto? Kempuje tam furt. Nie, jak je... He's middle. Wow, ten jdou, vyflašuje. He's middle, věc. Ty ved... Ach jo, to šli. Take a VP, right side, plant. Dobre, dám ho mého Stalinovi. Drop me a VP, please. I want it. Thank you. Čo Stalinovi? Nič. Že všetko najlepšie k meninám. Ty máš halsky? Dneska je Stalina? Nie, ale bude mať meniny. Niekedy. Počím, meniny sú nersky? Nie. Ne, meniny sú... Svátek? Meniny. Svátek? No, je to kalendári. svátek. Jo, v kalendári, no tak svátek, no. Jak sa to volá u vás? Svátek. Svátek. Really? Jo, svátek, really. Jak si debil? Vieš, že aj Vianoce sú svátek. No, já vím. My se prostě dáme svátek, no. Zas je hore, pas. Nejdu. Tam hore. Mid clear. Do mainu hádžu granaty. Middle je úplně víc clear, to je co může být. Hore není. Tam je ešte jeden hore. Aj tam je hore. Jo, je tam. Najtoval som ho. Doskočil dole. Já jsem na ně koukal celou dobu, jenom se zedu takhle krásně. Hore je! Ešte? Hej, tak ho... Ja, Jde na midu, na midu. tam. Pš, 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 pš. Na midu, Na je, midě. na midu. Pozor. Flashuju ho. A tu jsem nahoru. Nedifuzuje? Ne. Je main, vidím ho main. Sakra, já, než to... Careful on the left. Kamo, než to AWPčko zazumuje, to jsme taky mohl zabít, tyve. Pekne. Kamo, to strašně dlouho trvá, než to AWPčko zazumuje, vole. Pomaly klikáš. Ne, to ne, vole, od prostě. Tak svaň, jedlo, dotkněte mu vypo, staň. Svaň za jedlo rychle. Je vlastně... No, klikám mega rychle, a to prostě zoomuje pomalu. A SSGčko? No, SSGčko nevím, s tím se hraju. No, smejt, stej na ty bombu. Pust nima. No, ještě je smoke, tyhle, na to pošlo. Aha. A to další skrz smoke, ale. Idem pre bombu. Je v mainu, kámo. Jde vám zezad, pojď vám zezad. Už je prostě, já nevím, jak se tomu říká. Je na midu, ale jakoby u toho tý spawnu, tam někde. Hezky. Ventu jsem rozbil já. Poďme Bčko. OK, tak já jdu přes ventu, běžte. Vybíhá. Bčko čisté. Clear. Ještě jeden middle. Dozadu. I saved you. Jo, nice, díky. Zachránil jsi mě. Yeah. Aj, Je to super. Magda. Kde, kde? Well played. Dobre, plantuje, kryjte ma. Jo, On sem pôjde. smokuju tohle. Z Tčka. A tohle smokuju. Hej, máte zasmokovaný CT a... Jo, je tam, je v kontrolu. Je? V ventilaci prostě. Kempuje to tam. To schovaj. Hlavne ty neondí sa. Ja sa nehodím. To je haup, co děláte jako. Ticho. Vybíhá na setě. U toho kompresoru nebo co to je, tam ten. No, nevadí, buchne to. Defuzuje. Jo. Ale cítneš, no nevadí. Ale malové. Hezky, Máš pohodě. bajonet? Jo, už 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 mám extrémně dlouho. Dobre, však ale... Nechceš poslať? Daj mi 70 €, dám ti. Kúpim ti AKčko za 3700, to ti bude, či 2700, to ti stačí. Dobre, Star Trekového Fire Serpenta, Factory. Hop tej, drop, no boost. Drop, Na boost, kebu idem. si. Chcete sa dohodnúť? Ne, já tam taky. Nám ide. Hezký Shinguru, potržel se, pán. Pojďte ventilaci, A go bombu ventilation, niekto go ventilation. zobere? Take bomb, take bomb. Posledný. Jak poslední vole, jsou ještě 3. Ticho. Ty co jsi si vzal? Posledný si zabere bombu.
Aha, každý rozmluvný He's B. Má na bečku Deagla. A moja Na bečku kačka. Shinguru, Stalin vpravo, tady vpravo. Tady jak jsi vpravo, tak se tou krabicí byl. Levo. Na mid. Na mid je posledný. Choď plantnúť. Není na bije. Venty. vyjebá. Pš. Stáš. On vyleze. Podľa mňa ide z CT. Nemá ako. Má, prejde naspäť cez venty. Nevyskoč tam. Aha, tak nie. Pre bacha. Tak Stalin, jak se tam dostal, jak se tam mohl dostat? Čak, ja som videl, keby išiel. Možno on neskočil dole z venty, on tam len hodil ten molotov z venty, aby si myslel, že si Jaj, skočil. takhle, no tak to by asi napadlo, no. To nevadí, máme na baj. Áno. Shinguru máš taky? Poďme Bčko, ráš. OK, go bíraš. Dobrá, pečko se. Môžem prvať niekoho dropnúť, človeku. Bíraš. To je easy. Ale rašujte to. Jo. U nich tvé 3 body to má. Nerašujte to. Má kam korsky málo tam, jeden. Kde máš granáta? Teraz zomre na granát. Asi ne. Low HP. Pojďte, mám mega málo, je tam jeden. Pojďte, jste! Já bych to tady rašnul. No jasně, no, Venty. prostě. Vents. Kam vy tam stojíte jak... No, to bude. Má snaha, to je s váma. Na plantě. Dobře, Stalin. Stalin, běž to, vačko. Dobrý, OK, takhle. Nice. Tak si to robí. Mám málo inač. Já zase prý, vole, běž Ačko, ach jo. Hej, prosím vás, příště zašněte, já fakt tam jsem byl zase jedinej, vole. Díky. Niekto chce drop? Ne, pojde. To akačko mi ide. Kabuť. Tá. Chceš drop? Negev. Aj, dík. To mi stačí, kde ideme? Asi middle, bych šel třeba Ačko. Mid to A. Díru Ne, tady máš. poďte ten rotate. One on top of crate. Ještě jednu díru. Díru dostal. Mňaulím, flashnem ti to a ideš tam. Nejdem, lebo viem, kde sú, ty zmrdi. Dostal díru týpek ode mě. Dobre, hrajte na čas, nerašujte. Hej, běžte to Bčko, střílejte tam, aby si mysleli, že tam jdeme. Já tady jdu Ačko. Běžte rychle, Je běžte. hore, heaven. Běžte. To si ty? Běžte to Ačko. Heaven. Jeden Ty ve si vo ventoch? Ne, nikdo z nás není vo ventoch. Ostan tu to. Na Ačko je clear, hele. Ačko jsem provokoval, je clear. Venty. Hore. Tam skrčíš. Hore. To všetky vent... Kaj, co ne? Heaven. Heaven? Hej, tam hore. Máme pečkar. Klima. Čekajte, já mu dám knife, Ticho, nezabijete, ide vám... Ach jo, já myslím, že já jsem se netrefil přímo do těch zad, víš co, jo? Hej, viděl jsem. No nevadí. Ale to... A se tím, že mě neslyšel, kam já jsem dupol, vole. Se tím, že mě neslyšel, hluchý, jako. Je hluchý, no. A je krása, no. Teďka za CT to neposrat nějaká bata. Pohode. Hej, Dobre. Neolin, hoď mi STčko. Jaká je strategie? Počkaj, ja idem na Bčko, solo. Čo to máš za kondíciu? Ježišmarja. Proč čas? Minimal ver. Ja mám opotřeben. Aha, timeout. Aha, máme timeout. To je hneď na začiatku. No oni si zobrali. Zajímavé. Dajme si timeout hneď po nich. Tu. Ježiš, to nemůžu dechat. Vysvetlím, jak dostal achievement, keď je timeout. Shinguru, poď bližšie ku mne. Nie, poď bližšie ku mne. Nedá sa. Nie. Prečo? Ináč viete, že sa s revolverom dalo strieľať, aj keď bola Ja mapa. viem. Teraz to vyťahuješ, keď je revolver už je v tej hre mesiac, 2. Jo, 3, 4. 5, 6, 5 let. 7 Áno. let. No však o rok tu budeme hrať s oštetmi a lukmi. Jak Far Cry teraz. Primal. Primal. Daj mamu, tak Ako- tu budeme jazdiť. Vyskúšal by som to. Je to sranda, čo som videl let's play. Hej?
A je to dlhá hra, alebo taká krátka? Podľa mňa to už iba z nutnosti cnosť ako. To si aký ja idem hore. Ja middle. Koč k ventom. Určitě middle. Beta jsem já, to jsem byl já. Kde Ačko? Bum. To si aký 8B. Mid clear. Be clear, it's A, I think. Jo. No. Ten A, one blue door. One blue dot. A. Tu Blue Doors. Pš, blokuju. Teď si Blue Doors. Ešte jeden tam je. Minus 52. Dobre. Poslední je někde v prdeli. Posledně někdo z bombu. Dobrý, easy. Máte bombu, tak kryjem bombu. Posledný je Belda. Skúste, či není AFK. Kabelda. Je, sorry, to jsem nechtěl, že jsem kvitnul. Pojde. Je AFK. A tady. Není AFK, ale je na Tady je, ve dveřích modrých. Spávně. Jo, já jsem jdu. A Dostal dostal. Jde k vám. Ten tek je tak úžasná zbraň, kámo. Já jsem za T-bag. Zoberiem boomkity. Nembe. Než by sme mačičky okrem Pareda. Pravda. Ne, Shinguru, ty seš vole to Sakura. Ale má Ale to, má máme to... Ale Kouška. má nekouška. Ty vole. Chce rekať sa kočičku. A to, že jaký nevieš. Mňa ured. Toši, aký má tiež nejakú Big clear, neko? cej, hej. Já mám Jovio Neko. Ja. Už si spomenul na tú loli, čo som mi chcel Nie, povedať? stále nie. Je to Ačko, no. To víš. Ja som... Mid. A One ty was smrdí, man. čo išli z midu? Yeah, Mid? two, two. Aha, oni sú už všetci na amite. Pardon, sorry. Debili, neviete povedať? Všichni Jeden na midu, main. je to úplně víc rozbiju teďka. Jeden main. Jestli jsou jakože na midu, tak to úplně víc rozbiju. Ne, vyžírky! Na to kašlu. Paret, vystráš tam všetko a zabiješ jedného. Ježiš, ne, to mám málo nábojů. Zásobníky a... No protože vy jste mě vžerali. Main, bacha. Main? Ja som si istý. Jsem tě hovno. Jeden bol v maine, to viem. Ten už je lahol, to on se išiel na sed a lahol. Jo, to mám víc nábojů, tak to beru. Suck my dick, bitch. Pič, akorát Jo, som je prebíjal. Main. Je? Main. OK, easy. Staň, Easy že peasy jdu jsem lemon dohnat ještě, já squeezy. nechci být druhej, ty já chci být první. Nope. Hmm. Maybe next time. Maybe now time. This time. I can understand what you're saying. Maybe this time. Kúkaj na ten Nigo. Úžasné. Aha, to má Star Trek. Koľko máš na tom kilo? 5. Lol. Bčko. Úplně největší help, kam potřebuju. To chápu, jsem přežil. Kámo, já jsem jednou narval 140, jednou 43, jednou 20, jednou 26. Venty. Ja som Venty. Kámo, všichni jsem na prostě. Na krabici. Já jsem trefil úplně všechny, kámo. Úplně, každému jsem ubral tak minimálně Hej, 20. hej. Vo ventoch za tou krabicou na boku, čo je. Úplně všechny Jeden jsem práve trefil. kúka Venty. Úplně všechny jsem trefil. To dáte nějak. Shinguru, chod sem dole a prefajruj to. Tu? To je hezky. Tam. Co to? To je další. A ještě, preferuj dál. A ešte jeden tam bol. To je tvůj, to je tvůj. Ešte aj on ma trafil. Teba zabiju máš, nezabudej. Napravo easy. viacej. A ještě jeden mám možná málo. Naľavo teda, naľavo. Je! Víc nalevo, ale prefer. Ja, je tam? No? Nie, už tam nie je. No, dobrý. Ach jo. Ešte som ti poradil, čo? Ty mi dali jedničku to musí. Já ti tento bronz. Chceš ho? Daj. Já chci taky. Teraz s nimi hrám já. To hodí mi- to tak úspech. kup dalšího. Ale já chcem tento bronz. Kup dalšího Shinguru. Ale to není môj. Aha. Řekni hned, ne. Je mňaulin na skiny. A když tak stále, tak s tomu koupit dožnutý. Já mám Hej, nákup. Ačko? Já nevím vůbec. Nepřijde Ačko, to bude Ačko. Hej, kremej do mid? Ja ostávam na Bčku je to ešte. mid, Demenji. Je to mid nebo Ačko? Ej, je to Ačko, vole.
Právím. Jeden je, jak sa ide do ventov. Hej, ja neviem, do mňa to šlo teda. Ne, to som zase mohl zabiť. Jeden má minus 50. No, 60. Jeden bol na bečku. Jeden má minus 60. One minus 60. Vy ste tu dvaja. Poďte, jeden má malo. Poďte, jeden má malo, to dáte. Both side. Dva byli na fletu, to som videl dobře. Ježiš, to co myslel, stali viděl z toho. No, hezky, pojďte, má malo. Rush. Tam je. No, ale ještě se trafit. No, nice. Defuse. Dal som 52. V dvoch hitoch, Nice, či? dobrý, easy. V jednom. Jedno, to sa mi zdalo, že dvakrát si ho trafil. A ja... A zase mu vyplo. To ten za tebou ho trafil. To má čtyřku? Nevím. Aha, to už je 15-4. No, jsme vyhráli peníze. A teraz... Já jsem si musel negev, tyhle, no škoda. Ale toho, jak som dal na tú diálku s tým digom. Paret. No? Hoď mi nejakú pištolku. Nie je tu. Ty čo blbneš? Jo, to je zase pretty skin, aha. A... Mid. Jak ruza z dveře, jo? Potrebujem pomoc. Tak, přežiješ. Neprežijem, Stalker ma videl. A tak chápeš, že jak jde tady tohle z toho. Čubi. Já jsem se vlastně tam stoupil na to, no, to je jedno. Je to bečko. What? Co tam? Hej, kamo, to je Stalker, ne? Stalker je na bečku. Tak Stalker mu řekl, kde jsem, vole. On přesně věděl, že tam vyběhnu, vole, jako tak, no. Hezky? Ešte tam Stalker. Hej, jeden je na Ačku v mainu s AFPčkem. Takže Shinguru máš ještě jedno pojeno, je to zase možný. No, nevadí. Minus 80 ti dám. Nemôžem byť sám toto na Ačku. Či na Môžeš. bečku. Tak budem ja na bečku. Idem na Ačku za auto. I go Niekto drop car. mi môže. Beru divoký západ. Jedno kolo už dáme, hádam. Ja, ale ten Slovák to u ní dává, to by se mohli přidat třeba jako. Čo, builda? No, ten to dává jako je první, tak. Hackero nepridám. Stop, přijám. Máme typka. Bečko. 3.19. Super, Stalker, super. To stává občas to. Pozor. Benty, jeden ide Idem. Benty. Oni to šel otočit totiž, víš. Neťukej tam jako život. To je stále. Do frasa belda. Ačko. What? Takže jako já mám tady... Ticho, pš. Zahod to. Pš. Ticho. Já to dám, vole, věřte mi. Piče, vole, vpadni. To máš aký float. Tak ne, jo. Co? What the fuck is this? Čiže aký máš float na tých duálkach? 5. Dobré, čo si? Nie, že aký máš float, co pýtam. Já každému říkat, budu odpovědět nebreč. Factory New, Minimal Wear. Nebreč. Budu prebijem ti chvíličko. Nebreč. Come on guys, let's do it. Nebreč. Paret. Nedá nejak vyskočiť. Bečko. Benty. Ale kecáš trochu? Ne. Fuck you, belt. Tak mám že ať si vysakuje dick. Dobrý, Belu jsem zabil už. Bečko. Redline tam beru. Je bomba. Bomba je dropala na midu, zabil jsem ji, byla tam sama. Dobre. Ježiš, přebí to. Uj, ešte just kidding tam bol. Buď. Pekneš. Bomba na midu dropala. Oni sú na bečku. Fúha. Kde? One big. Co, kde? Na bečku. Je na bečku. He's going to mid. Going to A, you think? Oh, yes, to je bomb. Easy. Ostaň bombu. Tam sa, daj sa tam do rohu. Drž hubu. No, Taký blbý spot si našiel. Já vím, no, jak jo šlo. O, prostě jsem mal to, vole. Tak teraz zozadu. To je drž hubu. Prosím, aspoň jednou. Dobre. Pičus.
Můžete být ticho raz. Nie. To je blbý spot. Držte hupy! Feťáci, ty vole. Bomba. No už tak. No, vole, vy jste drželi hubu. Tak ale jsem ti právě, že bomba. Main. Ach, jo, tak šlo. Bčko. To bude to stěhá Bčko. Ten bude Bomb ten has been Plantuje. srdci čuráku. Nedefuj. Jdeme se projít tady. Ty pil. Ne, Paret, prosím. To je- Paret. Počkej, takže dokonce vyskočil strach, nevyřisuju. Nezabudaj, Ne. že nemáš defnisky. Pravda. Paret. Paret. Tyle Debil. za... Paret, Poď to prosím. defisovať. Ne, to už nestíhám. Ty jsi blbý, Paret. Já to fakt nestíhám, vole. Teďka já to fakt nestihnu, vole. Ne, to stíhám. Tvoje Kliknite ho, rychlo. šťastie, tvoje šťastie. Kliknite ho. Sekundu. Kámo, o 1 sekundu. Ty jsi blbý. To jsem jak dal. On není blbý, on je najblbší. Já jsem úplně nejlepší, kámo, to jsem se takhle odhadnul. Já ho nedám ten rank up. Já taky, no, to jsem myslel. Ok, lidi, tak já děkuji, že jste sledovali ten díl, doufám, že vás bavil a dejte like, odběr a udrží víc, se nás opět těším. Čau. Ty pil. Řekněte čau, Voši. Miau. Hau. To všetky, to Prosím vás, drží mluv. retard.